Strana 48, příklad 6e, a budeme počítat příklad 7356 děleno 35. A já vidím, že tady je na této stránce pouze jeden příklad, tak víte, co my to uděláme jinak. Já vám dám nyní přednost. Vy to vypočítejte. No a za chvíli si to spočítáme ještě jednou a společně. Jo? Takže přerušte video, vypočítejte zkoušku správnosti a potom si mě zase puste. Jo? Máme vypočítáno. Tak nejdeme hned na řešení, pojďte ještě jednou, budeme počítat spolu. Tak, jak jste začali? Sedmičku jste nezatrhli, to je menší než 35. Zatrhli jste 73 a teď jste uvažovali, kolikrát se vám tam vejde 35. Pomohli jste si za okrouhlením, protože to je jako 70 a to už vidíte, že 35 se vám tam vejde dvakrát a ještě by vám něco mělo zbýt. Takže dvakrát, dvakrát 5, 10 a do 13 nech, chybějí 3, jedničku si pamatujete dvakrát, tři šest a jedna sedm a do sedmi nula. Tak, tři určitě menší než 35, pět, sepíšete další a tady vidíte třicet pět, takže jednou krát pět, pět a do pěti nula, jednou krát tři a do tří nula. Sepíčete šestku, takže to je nula, nula krát pět rovná se pět, 0, vidíte, už bych udělal chybu. 0 a do 6. 6 Šest a tady je to 0 x 3 rovná se 0 do 0. 0. Tak, pozor na to, vidíte, jak lehce uděláte chybu. No, ale my jsme ji neudělali snad, protože v zkoušku jste vypočítali 210 krát 35. Samozřejmě, že jste si vzali pravítko na podtrhávání a teď jste násobili. 5 x 0, jo, 0, že jo. 5 x 1, 5. 5 x 2, 10. Tak tady mě to začíná ty sloupečky ujíždět. 3 x 0, 0. 3 x 1, 3. 3 x 2, 6. Podtrhli jste... 0, 5, 3, 7, ale to není konec. 7350. Já jsem si sem nenapsal zbytek. Ten je tady, jak jsem tady trošku zazmatkoval. Plus 6. No a jasný, už to vidíte, že jsme počítali dobře. Toto číslo odpovídá tomuto číslu a samozřejmě, že to odpovídá i tomu řešení, které je tady, protože jsme opravdu počítali správně. Takže pozor na zazmatkování. Chybu může udělat každý a jsem rád, že tentokrát jsme se shodli a že to máme dobře vypočítané a že už zvládáme písemné dělení dvojciferným číslem za pomocí tady toho otázku, čili zkráceného zápisu.